Jsme EFPA Česká republika, certifikační organizace v oblasti finančního poradenství. Ráda bych vás pozvala na naši čtvrtou mezinárodní konferenci, která se koná 30.9.2015 v hotelu Pyramida. Předním tématem, který nás bude provázet celý den, je honorované poradenství, zda-li je to výhoda pro klienta nebo pro poradce. Účastníci získají informace o české legislativě i evropské legislativě, která se momentálně připravuje. Samozřejmě zkušenosti těch, kteří už se s podobnou regulací vypořádali. Doufáme, že si naši členové odnesou i nějaké rady a dobré nápady pro svou další praxi. Bude velmi zajímavá a možná velmi otevřená diskuze. Přijďte se na nás podívat, informace naleznete na webu.